Krvá. Kde místní čas je 16 hodin a teplota venkovního vzduchu 29 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím se je připoutání na svých místech, dokud letadlo zcela nezastaví a nezasne světelný transparent, připoutejte se. Mějte prosím zvýšené opatrnosti při otevírání schránek nad vašimi hlavami. Dámy a pánové, loučíme se s vámi, doufáme, že se vám líbila celá posádka. Pana kapitána Milana Říhy vám přeje příjemný pobyt. Na shledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Cosco at the local time. For our port in the outside temperature, 29 degrees of centigrade.
hotelu, tak prosím vás, vy si nachystáte vouchery a pasy, které dáte na recepci. Pasy si na recepci ponechají, třeba například v hotelu Atlantis, to vypadá až tak začnete čerpat all inclusive okamžitě s tím, že prosím vás, tento náramek nestraťte. Ti, co máte polopenzi, tak dnes... tady na tuto část. Samozřejmě některé pláže jsou tu organizované, kde si můžete pronajmout lehátka. Ale protože my za chvilku budeme vystupovat u hotelu Atlantis, vydat, jak tam bylo nafocená, nepovedíš se, jinak to vymažeš. Martino? No, obzvlášť to bude. Takhle i byšek červené mám v práci, jsem dostala a mně se to jednoduchý hrozně líbí, protože mají krásnou barvu.
Víš, my máme jenom bramboru, ty bys nežrala. Ah, kijk je beter.
Yeah.